Strana 12, cvičení 3b, přečteme si zadání. Narýsujte úsečku CD, délka úsečky CD rovná se 3 cm, sestrojte kružnice kružnici O se středem C poloměrem 35 mm a kružnici P se středem D poloměrem 50 mm. Bez náčrtku ani ránu ať mám představu. Tak a teďka znova, znova zadání a postupně to tam budem zanášet do toho náčrtku. Úsečka, tak CD, 3 cm, je krátká, tak já ji taky Načrtnu krátkou a teďka kružnice O se středem C, to je tady, poloměrem 35 mm a tady mám centimetry hlavě převedu 3 cm 5 mm, takže pokud je tohle 3 cm, tak ta kružnice musí mít ještě větší poloměr, takže to bude ještě takhle za, za tu úsečku. Tak, no, představa by tu byla. A nazývá se O. A teďka ta druhá P, ale tentokrát se středem D a poloměrem 50 mm. Zase tady mám centimetry, takže to je 5, 5 cm. Takže když to vemu na druhou stranu, tak sem by to byly tři a sem by to, no a ještě, no, takže to musí být aspoň sem. Takže to bude nějaká takováhle větší, no to teda, kružnice. No, ale i když je to ná, náčrt, je to nějaký kostrbatý, tak ale vidím z toho jednu věc: že se ty dvě kružnice budou protínat v bodě A a v bodě B. Tak, jdeme na konstrukci. Tak, konstrukce, vidím, že ta kružnice s poloměrem 5 cm bude dosti velká, takže abychom měli místo, tak aspoň ta tady, tak. Takhle, tak, přímá čára, krajní bod C, 3 cm a mám úsečku CD, tak a teďka ty dvě kružnice, Teď jsem zapomněl, jak mají. Tak tady mám očíčko, takže si kliknu ještě na očíčko a podívám se. Tak jedna kružnice O se středem C 35 mm. Tak, kružnice O se středem C a poloměrem 30. Ne, ne, nemám zapíchnuto přesně. Tady 35, to jsou 3 cm 5 mm. Tak, takhle by to mohlo být pravítko kousek dál, tak, přesně do středu, no, je to jasný, jak jsem předpokládal. Tak, a teďka ta druhá kružnice, zase se podívám na očíčko, P se středem D 50 mm, tak, 50 mm, což je 5 cm, tak, beru do kružítka, 5 cm, mám, mám, Výborně, pravítko už nepotřebuju. Tentokrát nesmím splést, kde to má střed v bodě D. Výborně. Tak, kružítko už nebudeme potřebovat. Teďka popíš ještě kružnice, takže tohle byla kružnice O, tohle je kružnice P a jak jsem předpokládal zde, bude průsečí kružnic v bodě A. A tady je bod B, který vznikl jako průsečík kružnic O a P. Tak, zápis. Zápis. Co jsme to všechno narýsovali? Narýsovali jsme kružnici O se středem C, poloměrem 35 mm. A ještě jsme narýsovali kružnici P se středem D, poloměrem 50 mm, no a zjistili jsme, že kružnice, kružnice O, P se protínají, protínají, protínají v bodech a teďka jsem je nazval A, B. Fajn, další rýsování máme za sebou, takže já vám držím palce, aby se vám to stejně dobře povedlo. No a cvičení C si necháme na další video.